Doktor Koura podle mého a názoru i celé komise přesahuje hranice České republiky. Jestliže se Petr Koura chopí nějakého tématu, tak ho nepustí a nepustí, dokud ho úplně nevyčerpá. V mém výzkumu se zabývám českými moderními dějinami, tedy dějinami 20. století. Klíčovým tématem Petra Koury je vztah jednotlivce a společnosti v době útlaku, v době totality nebo prototality. Ten výzkum jsem zahájil zkoumáním odbojové skupiny Tři králové, Balabán, Mlašín, Morávek, legendární protinacistické odbojové skupiny. V současné době se zabývám i střední mládeží v období protektorátu. Máme důraz na zkoumání jednotlivých mikrodějin nebo osobních událostí, které pak extrapoluje do té makroúrovně, do těch obecných historických dějin a tendencí, tak jak je známy. Není to o tom, že historik najde nějaký jeden dokument, který změní zcela převratně naše vnímání. Je to spíše mravenčí práce v tom, jak sestavit ten výsledný obraz, a někdy i ty střípky jsou zcela dostupné třeba přes internet a záleží na tom, jak je pospojovat dohromady, jak je interpretovat, a to mě na historii fascinuje. Svým výzkumem minulých procesů, zejména tedy doby druhé světové války a událostí před a po ní, poskytuje poměrně cennou anatomii toho, jak ty jednotlivé události probíhaly, jak se řetězily. A právě tento přístup může mít až strategický význam pro nás v 21. století, kdy čelíme mnoha zásadním společenským konfliktům, a čím více je budeme schopni poznat i na základě minulých paralel, tím lépe jim budeme moci rozumět a eventuálně je i efektivně řešit. Studium historie mě určitě přivedl zájem o dějiny, který jsem měl už prakticky od dětství, a ten přechod jaksi na to vědecké zkoumání historie určitě souvisel se snahou proniknout pod povrch věcí. Doktor Koura se nebojí s těmi poznatky a se svými názory, které leckdy i vybočují z toho takzvaného mainstreamu, vystupovat na veřejnosti a seznamovat s nimi širší publikum. A hledá pravdu bez ohledu na to, zda mu to přinese mediální pozornost či nikoli a jaká ta mediální pozornost bude. Přirozeně tyto aktivity pak vyžadují značný díl osobní statečnosti, protože svět médií bývá velmi často neúprosný, ale především manipulativní. Mě fascinovala představa jakéhosi stroje času a v mých představách o budoucnosti nefigurovalo jenom to, že se budeme moci jednou třeba podívat do minulosti, ale že třeba tu minulost budeme moci i měnit. Dneska se samozřejmě tomu už směju, protože vím, že historie není činěna jednou konkrétní událostí, je to vždy souběh více událostí, takže i kdybychom tento stroj času měli a dokázali něco změnit, tak ty dějiny bychom těžko úplně změnili nebo zastavili, jak jsem si to představoval, když jsem byl malý.